Hezký den všem našim milým posluchačům. Já vás vítám opět u našeho dalšího dílu podcastu Spiralista. No a dneska se budeme s Katkou Snížkovou bavit o krásném tématu, kterým je spirálně stabilizovaná chůze. Budeme se prostě bavit o tom, jak správně chodit. Ahoj Katko. Ahoj Teresko. No a pojďme si říct, jak by taková správná chůze měla vypadat. No, ta by měla být hezká. Tak, správná chůze je ta, hlavně, že se jako udělá, bych řekla. Tak dnešní společnost má největší problém v tom, že nechodí pravidelně ven. Mm-hmm. I já mám totálně máslo na hlavě, protože poslední dobou píšu knížku, kterou už teď konečně fakt finishu, dodělávám a hrozně na sebe pociťuji, jak mě chůze chybí. A jak na úkor té chůze píšu tu knihu, a není to pro to tělo vůbec dobrý, mám větší zadek, dobře se mi úplně jako nepohybuje. Hezky se ti na něm ale sedí. Sedí se mi na něm sice dobře, ale už se hrozně těším, až to nebudu muset podnikat, až zase začnu chodit svých hodně kroků denně. Tak co se týče počtu kroků, ať se dostaneme nejdřív k tomu vlastně, kolik je teda nutno ujít a potom si řekneme, jak to jako správně udělat. Tak doporučené množství kroků od WHO, což je Světová zdravotnická organizace, je 6 000 kroků denně. No, těch 6 000 kroků denně bude různá dílka pro dítě, který mu je 5 roků, a pro rodiče, který má třeba 1,80 m. Na to jsem se právě chtěla zeptat. Ale vlastně tam jde o ten počet. No, a pak samozřejmě záleží, jakým tempem lidi chodí, ale to tempo se nezdá být až tak jako důležitým faktorem, spíš je fakt důležitý ten počet těch kroků, takže nemusíte si dělat nic z toho, že chodíte třeba pomalu, ale už to, že trávíte čas venku na čerstvém vzduchu a jste na sluníčku, máte nějaký přísun vitamínu D a vnímáte kolem sebe přírodu a nekoukáte furt do počítače a do telefonu, je ten přínos pro i ducha. Mm-hmm. Takže chůze je zdravá už jenom z toho principu, že se taky dostanete ven a vypadnete z nějakého stereotypu indooru. Jo? Takže podle mě chůze je něco, co dělá dobře nejenom tělu, ale taky duši. Ano, a ta psychika. Duševní očista. Je to duševní očista a sami dobře víte, že když už s dětma třeba nejde doma vydržet, tak nejlepší je oblíknout a víc s nima ven a je to prostě vyřešený. I když třeba teda zrovna prší, tak to někdy hrozně pomůže takovému tomu doma už je všechno marný, špatný, všichni křičí, brečí, všude nepořádek a nedá se nic dodělat. Prostě se na to vykašlete, odložte to na později, prádlo se dá vyprat kdykoliv, koš vynesete prostě potom a jděte na chvíli ven a prostě ujděte pár kroků. Jsou lidi, kteří si oblíbili krokoměry a ty krokoměry jsou pro ně jako motivační, protože mají pak ten souhrn za celý den a vidí, jestli teda těch svých 6 000 splnili. Musím říct, že to je velká motivace, protože my jsme si takhle nedávno koupili, nebo nedávno ne, ale už delší dobu, tak jsme si koupili hodinky a je to jako velká motivace splňovat právě ty kroužky a různý výzvy, takže to člověka jako dokope k tomu, aby prostě opravdu každý den šel ven a každý den se mu to tam hezky odškrtávalo. Mm-hmm. Jo, když je člověk pořádnej, má rád všechno jako učesený, je pořádku milovnej typ a dodržuje pravidla, tak ty hodinky ho fakt k tomu nakopnou, takže pokud jste takový typ, tak jako je to dobrý doporučení a asi to někteří ocení. No a jak by teda měla vypadat ta správná chůze? Tak vlastně chůze by měla být odlišná po rovině, z kopce a do kopce. Mm-hmm. Takže záleží fakt, v jakém jste terénu. Pokud žijete ve městě, kde jsou rovný chodníky, máte tam třeba cyklostezku nebo nějakou stezku pro pěší, tak většinou jsou ty stezky ve městech právě po rovině, tak tam doporučuji mít třeba to tempo rychlejší, dělat delší kroky a tu rovinu si užít, že nemusíte úplně nohama číst terén. Kupte si na to trošku měkčí boty, protože ten asfalt úplně není na třeba barefootovou obuv vhodnej, tak si to radši prostě mám ty tenisky na to. A ta chůze má po rovině parametry základní takové, že tělo je v osovém postavení a jak kol má ta osa na podlahu, na tu cestičku. Mm-hmm. Tak ta osa probíhá zevním zvukovodem, středem hrudního koše, středem pánve a pak pokračuje podle toho, v jaké fázi kroku jste, někam mezi nohy nebo třeba na stojnou nohu před zevní kotník.
Tak parametry, co se týče trupu, jsme si teda řekli, je to hlava, hrudník a pánev nad sebou v kolmici. Neměli byste být teda ohnutí v pase, neměli byste být prohnutí v bedrech a neměli byste mít předsunutou hlavu. Co se týče parametrů horních a dolních končetin, tak ruce slouží jako kyvadlo, které se kýve před tělo i za tělo. A při chůzi i při běhání platí pravidlo, že ten pohyb za tělo je velmi důležitý a pokud se ošidí, tak způsobuje přetížení pohybového aparátu. Takže na co si dávat pozor při chůzi je právě to, jak moc houpete pažema za tělo. Před tělem tam to umí každej, to se schválně podívejte, jak lidi chodí, většinou plácají rukama před sebou. A čím pomalejší chůze, tím spíš jsou ty paže pouze před váma, ramena jsou jako v protrakci se říká, neboli předsunutá a hlavička bývá taková smutně svěšená a pohledy do země jsou taky úplně nedobrý. Nebo do mobilu. Nebo do mobilu, to vůbec. To se nepočítá úplně do zdraví chůze, protože tam fakt vytváříte svalový disbalance, o kterých nechcete zatím ani vědět. No, takže hlava má být napřímená, díváme se do dálky, třeba 6 metrů před sebe. To je asi taková vzdálenost, na kterou se dá vypozorovat, co leží na cestě, jestli pak tam nejsou nějaké kameny. Třeba balanční. Balanční. A pardon, abyste pochopili tenhle vtip, tak si musíte pustit ten předchozí podcast. No a potom vlastně, když máte teda vyrovnaný ten pohled, máte osové postavení, prodloužení v zadní části krku, napřímený hrudník, podsazenou pánev, tak rozkmitáte pohodlně ty paže kolem hrudníku dopředu i dozadu. Co se týče dolních končetin, tak v nohách, aby jsme mohli zanožit a neníčili si u toho záda, tak je podmínkou, že máte protažené flexory kyčlí natolik, že vaše noha je schopná zanožit v kyčelním kloubu o 10 až 15 stupňů. To úplně nevím, co si pod tím mám představit. No, můžete si pod tím představit třeba našeho šermíře, kdy klečíte na koleni, jedna noha je teda pod váma, druhá noha je před váma a vy si třeba kleknete bokem k zrcadlu. Podsadíte pánev, zpevníte půlku, na které klečíte, zpevníte bříško, vyrovnáváte se kolmo a teď půjdete celým tělem kolmo jako dopředu, nepředkloníte se a sledujete, o kolik je za váma vaše koleno a kdyby vám někdo změřil úhel od kyčle ke koleni vůči kolmici vašeho trupu, tak byste zjistili, jestli jste o nějaký stupně jako posunutí nebo nejste a jestli máte úhel v zanožení do extenze v kyčli vůbec jako existující. Totiž hodně velká část populace, která třeba tráví hodně času v sedě, tak má flexory neboli ohybače kyčlí zkrácené a to zkrácení znemožňuje právě zanožení v kyčli. No a tak je to potom nutí buď to nahrazovat pohyb prohnutím se v bedrech, anebo předkloněním se v pase v kyčlích. No a takový stereotyp chůze není úplně nejvhodnější a může způsobovat různé potíže v zádech nebo také v kyčelním kloubu. Někdo má dokonce bolesti hlavy z takového stylu chůze a po dlouhých procházkách mu třeba není úplně dobře, což je paradox, protože by vám mělo po procházce být lépe. Pokud máte osové postavení, zapažíte, zanožíte, tak je úplně ideální ten stereotyp pohybu a můžete jít dynamickou svižnou chůzí a ujít si svých 6 až 10 tisíc kroků podle toho, jak moc chcete být fit. No a to se doporučuje jako denní dávka. No, jak je to s tou chůzí teda do kopce a z kopce? Tak. Chůze do kopce, tak záleží, jak moc je náklon, ale tak tím víc, čím větší je náklon toho kopce, tak tím víc se musíte předklonit. No? Takže když jdete do kopce, tak jdete v mírném předklonu. Do kopce se buď to chodí přes celé chodidlo, anebo se chodí, když je to hodně prudký kopec a je to terén na horách, tak můžete chodit přes špičky třeba jenom. Jo? To znamená, že nemusíte vůbec položit patu na zem. No a když chodíme z kopce, tak tam žádný předklon nedělejte, protože kdybyste se předklonili směrem z kopce, tak spadnete. Tak tam se chodí jako tam kolmo. se spíš brzdí. Tam se brzdí, takže tam použijete hodně kvadriceps při takové chůzi z kopce, nebo více kvadricepsů. A vlastně chodí se zase přes celé chodidlo a když je to zase hodně prudký kopec, zase se jde přes špičku. Ještě mě tak napadlo, jak jsi říkala vlastně u té chůze, teda teď myslím jako po rovince asi převážně, tak plácání těma rukama dozadu, dopředu, to je mi jasný, ale co se týče třeba pohybu jako pánve, teď myslím takový to
jak třeba jdeš za někým a vidíš, jak tak hezky jako kroutí tím zadkem. A teď mi řekni, je to dobrý, nebo je to špatný? Záleží, jestli jsi ten, kdo kroutí tím zadkem, nebo jsi ten, kdo jde za ním. No, záleží, jak moc se kroutí. Tak určitě pohyby pánve a hrudníků v chůzi existují a říká se tomu protirotace. Hrudník rotuje proti pánvi v osovém postavení, to je to důležité, to už jsme si řekli. A ta rotace je naprosto individuální u každého z nás. Robustní postava nižšího typu bude rotovat méně a zase někdo, kdo je hodně vysoký, bude mít třeba i hypermobilitu kloubní, tak bude rotovat více. Obecně platí pravidlo, že rotace v páteři je 3 stupně na jeden segment, to znamená krát počet obratlů, ale tohle pravidlo se liší v krku, hrudníku a v bedrech. No a můžete počítat třeba s takovým zhruba 10stupňovým otočením hrudníku proti 10stupňovému otočení pánve při obyčejné chůzi střední rychlosti. A to je taková jako doporučená rotace pánev proti hrudníku 10 a 10. Jo. Když se běhá sprint, tak jsou ty stupně podstatně větší, ale jsou různé trendy. Tak jako sport i móda a všechno možné, tak jde jako svými nějakými trendy, nějakými principy dál. A teďka zrovna trend ve sprintu je co nejméně jako rotovat a hodně tam působí ve funkci nohy, ale já to nevidím jako úplně zdravou cestu toho sprintu. Nicméně zlepšuje to časy, no, ale nechtěla bych být asi v dnešní době sprinterem, protože jako zlepšit si ten čas na úkor zdraví. Nevím. No, takže jako rotace se dřív dělaly veliký, třeba u Bolta, který jednu dobu byl velmi, velmi úspěšný běžec, tak ten měl obrovský rotace, nádhernou rotaci pánve proti hrudníku a jeho dynamika byla neskutečná, ale zároveň měl sílu. Takže když spojíte sílu s tou pružností a s tou rotací, tak je to paráda, ale zase ta velká pružnost je na škodu, takže pozor, abyste třeba nebyli ty hypermobilní typy a nepřeháněli jste tu rotaci na úkor kvality pohybu. To znamená, když hodně rotuje hypermobilní člověk hrudníkem proti pánvi, tak už nedochází k trakci vzhůru, ale naopak ke smrštění toho trupu směrem dolů do pánve a způsobuje to degenerativní změny na meziobratlových kloubech, discích a tedy. No, takže pozor na příliš velké rotace. A pokud jste hypermobilní, spíše omezte, abyste podpořili zpevnění toho trupu. Ty máš hodně ráda obecně všechen sport a myslím si, že i horskou turistiku, že to tě hodně baví. A co bys doporučila, když se někdo třeba teďka chystá někam v létě do hor, já zrovna odjíždím zítra do hor, tak co bys doporučila na nějaký delší túry za vybavení? Teď mi jde, myslím, jako o to, v čem si nést třeba pití nebo nějaké osobní věci, aby to bylo pro to tělo jakoby co nejlehčí a nejlíp se to neslo. Zajímají mě třeba i nějaké pomůcky, včetně takových těch hůlek, jestli používat, nepoužívat. Jak si vlastně tu chůzi jakoby udělat lepší a usnadnicí? To je otázka těžká, nebo spíš jako na víc odpovědí, protože záleží, na jak dlouhou procházku jdete, jestli jdete puťák, kolik toho vybavení prostě potřebujete. Jak moc dokážete být minimalističtí, jo? Tak záleží, jestli jdete na jaře nebo v létě a kolik potřebujete oblečení na tu cestu a jestli jdete sami a můžete smrdět, anebo jestli jdete s větší skupinou a musíte se trošku udržovat po cestě, abyste neomezovali svým puchem okolí. A kolik dejme tomu třeba jako krátkou procházku. Ale krátká procházka. Na malých horách. Tak, na malých horách naprosto dostačující. U nás na výlety o víkendech s dětma jsou turistické ledvinky, nedám na ně dopustit, pořád to opakuju vlastně, kudy chodím, protože vás neomezí jednak v tom pohybu paže vzad a taky vás neomezí v tom, jak kolmo můžete jít. Pokud si dáte turistickou ledvinku na pánev, tak vlastně všechna váha toho obsahuje na vaší pánvi a dolních končetinách. A nahoře je vám to úplně putná, to znamená, máte pěkný držení v bedrech, v břichu, zapažíte a můžete mít vyrovnaný držení hlavy, takže kdo má třeba potíže s krkem, tak opravdu doporučuji mít tu ledvinku a netahat batoh na zádech. A nosíš tu ledvinku jako dopředu nebo dozadu? Dozadu. Na bedrech. Když si ji dáte dozadu, ještě vám to pomůže podsadit. Úplně super věc. Ledvinka by měla mít teda... Ledvinku?
No, já kupuju ledvinku tak, že řeknu mojemu nejmilejšímu, prosím, můj nejmilejší kupuje ledvinku na internetu, já to neumím. A potřebuji, aby měla co největší litráž a ještě bych chtěla, aby měla široký bederní pás a ještě bych chtěla, aby byla fialová a měla 3 motýlky, 1 kytičku. Děkuju. Takže tohle si zadejte do Google a ono vám to něco vyplivne. No, jako není jednoduchý sehnat tu správnou, říkám to samozřejmě s nadsázkou. Takže by měla mít široký bederák. Jde o ten široký bederák a co největší litráž, ale bohužel jako se nám úplně taky na poprvé nepovedlo přes e-shop jakýkoliv koupit tu litráž, kterou tam psali a prostě přišla malá ledvinka. Tak tu mají děti. No, a teď, to se nestratí. No a tu větší, tu už víme, že je jako nějaký větší typ. Od jakého věku třeba dáváš jako baťůžek nebo ledvinku, když jdete, teď myslím jako dětem? Spíš od jakého počtu dětí dáváte ostatním dětem břemeno. Tak dokud byly 2, tak jsem to nosila já. Teď už máme víc dětí, tak se to nějak musí rozdělit. Tak se to musí rozdělit. Už mají svoji ledvinku a nosí si to sami, protože na ty hory, když jdeme na celodenní, my chodíme rádi na celodenňáky, tak potřebujeme fakt jídlo a pití. To pití je hodně důležitý. Třeba když jdeme do Rakouska, tak v Rakousku je velký nedostatek vody na horách. Tam jako je marný úplně se napít, takže pití sebou. A to je zase výhoda českých hor, že všude na každém rohu je studánka a pramen, tak si to doplníte. Takže nemusíte mít tak velký lahve na české hory. A na českých horách vám stačí 2 půllitrovky na celý den, ale doplňujete. Když to v tom Rakousku tam prostě potřebujete toho pití hodně, tak tam si fakt každý vláčí to svoje pití sám. Mikinu máme kolem pasu a máme mobil, peněženku, všecko, klíče od auta. Tak dej nějaký tip na nějakou hezkou procházku, na nějaký hezký výlet, kde se dá využívat principy spirálně stabilizované chůze. No, kdo třeba máte ty děti, tak já mám hrozně ráda jedno místo v Rakousku a je to Altaussee a je to takové jezírko, které má okruh 7 kilometrů, kde se dá jít i s kočárkem. Můžou tam jít děti, když jsou ty malí na odrážedle, větší si to projedou na kole, nebo můžou jít pěšo, protože 7 kiláků se dá ujít v pohodě, u těch větších dětí ty to zvládnou. A pokud máte ještě nějaký malý špunta, tak odrážedlo úplně v klidu. Uprostřed okruhu je hospoda a v prostředku toho, na té protější straně jezera je krásné městečko s pláží, obchodem s houskou a tak. A je to víceméně ve stínu. Po cestě se kdekoliv vykoupete. To je moje oblíbené místo a blízkosti je kemp, takže v tom kempu se dá bejt. Tak to je po rovině. A tady z toho místa, z toho výchozího bodu, z toho Altaussee, tak se dá vyjít ještě na mnoho jiných výletů, které jsou do kopce. Jeden se jmenuje Lozere, tak tam se dá vyjet autem a nahoře nádherný velký procházky. Nebo tam je ještě taková hezká rozhledna právě nad kempem, který si najděte na mapě. A dál hřebenovka, která je na neskutečných útesech, prostě těch Alp, jsou krásné výhledy. Takže tady v tom místě, já to mám ráda, protože to tam je rozmanitý. Dá se tam fakt dělat koupačka u vody pohoda, v okruh 7 kiláčků, anebo vylezete na nějaký šílený štít, který tam je v dosahu a nemusíte nikam daleko jezdit. Takže tohle je moje oblíbené místo v Rakousku. No, Český hory mám nejradši Orlický. Já mám nejradši Deštnou, Orlický hory, kde zase je to přívětivý pro děti, jsou tam nádherný potoky, rostou tam borůvky, je tam spousty hezkých míst k zastavení, včetně kostelů s houpačkama venku a rozhlednama na hřebenech a dobří Češi. Já mám prostě ráda, nevím proč, Orlický hory. No tak doufám, že jsme vás inspirovali nejenom v tom, jak správně chodit a vůbec chodit, ale že jsme vás inspirovali i nějakým typem na výlet nebo na nějakou procházku. Takže choďte rovně, no a budeme rádi, když nám dáte taky nějaký svůj tip na to, kde jste třeba letos byli nebo kam plánujete jít a jestli jste chodili spirálně stabilizovanou chůzí. Tak já se budu těšit zase na příští díl podcastu. Děkuji ti za dnešek a mějte se krásně. Třeba se potkáme někde na procházce. Mějte se hezky. Naschledanou.